Šivrýka, dneska do Šivrýku z Minecraftu. Dneska lidi se společně podíváme na top 25 TNTček, který by měli asi přijde do Minecraftu. Nebo alespoň podle mě, protože tyhle ty TNTčka, až uvidíte, tak budou opravdu, ale opravdu luxusní. Dneska se společně na ně podíváme, je momentálně to hraju v Bedrocku, zase samozřejmě Minecraftu Bedrocku, kde jinde, že jo, klasika. A jdeme se na to pořádně podívat. Takže pokud se vám videjko líbit, můžete hodit like, když tady budeme tomu třeba 800 lajků, jak bude vážně parádička a budu vědět, že se vám nějaká takovýhle věci prostě líbějí, takže jo, jdem se o to vrhnout. Máme tady takovou zajímavou mapu, kde v podstatě máme tady, jak můžete všimnout, taky jako velký TNTčka. A vlastně tuhletu zónu my si můžeme kompletně, ale kompletně zničit a velmi, velmi moc si to užijeme lidi, protože a jelikož to bude fakt velká sranda. Nicméně, my dáme Ečko a vlastně si můžeme jít rovnou zvolit všechny možný TNTčka. Dáme tady TNT. A vlastně můžete si všimnout, že tady máme 25 TNTček, který vlastně v podstatě si můžeme prostě vyzkoušet. Já si to pomalu a jistě dám prostě všechno do inventáře, aby jsme prostě viděli, jak jakoby prostě ty TNTčka i vypadají a podobně, chápeme se. A samozřejmě musíme si jako poslední věc nechat prostě samozřejmě Flint and Steel, protože to je taková ta věc, prostě, kterou prostě potřebujeme, aby jsme to vůbec mohli zapálit, že jo. Klasika. Takže hezky tady teďko přistanem a začneme třeba tím Potion TNTčkem. To je v podstatě takový TNTčko, který by mělo by asi podle mě rozhazovat nějaký poťáky, nebo vůbec jako reálně nevím. Jdeme to rovnou zkusit, dáme pravý tlačítko, necháme to tady krásně vybouchnout a vidíme, že se vůbec nic nestalo. Takže to zkusíme po druhý a schválně, jestli dostaneme nějaký efekty. Jo! OK, dostali jsme levitaci. Škoda, že tady třeba nemůžeme vidět, jo, to jsem tady chtěl vidět. Dostali jsme levitace, zkusíme to znova. Je možné, že třeba vždycky dostaneme levitaci, evidentně. OK, tak to je docela takový naprd, že třeba nedostaneme i něco jiného, ale vypadá to, že dostaneme levitaci a je to v podstatě jaký trošku pro nás blbý, protože ta levitace, když jakoby jí máte a vyletíte úplně někam do háje, tak prostě samozřejmě umřete, takže to je pěkně na prd. Další, co tady máme, tak je Sticky TNT, což vypadá, že by mělo být ta TNTčko, který v podstatě se přilepí a už nikam nejde, ale tak uvidíme, co se stane. Schválně, ou. Dobře, to udělalo celkem zajímavý boom. Na porovnání, vlastně můžeme tady dát vedle tohohle klasický TNTčko, který, jak se můžete všimnout, tak udělat takovýhle boom. Takže je docela jako malinkatej oproti tomuhle. Zajímavý. Navíc to teda není normální, ale to teda koukám, že instant TNT, co jsme tady momentálně před chvíličkou dali. A dělá teda daleko menší boom než tady tohleto. Potom tady následně teda máme Wither TNT, což už vypadá jako celkem zajímavě. Myslím si, že asi, jak to tady takhle necháme, tak to asi... Jo. Udělá to celkem velký, ale velký boom, což je docela jako hustý. A hlavně vám to dá vidra, což nevím, ale nejde to moc dobrý. Já teda nemám rád hrozně vidra, takže je to docela taková blbá věc. Ale co je dobrá věc, je tohleto lidi. Máme 3 TNT, což je teda TNTčko, který by podle mýho názoru měl tady najednou postavit asi nějaký velký strom. Nebo rozsejt stromy, nebo něco takového. Já si to teda aspoň myslím, že to něco takového udělá, takže to rovnou zkusíme. Vypadá nějak takhle, prostě TNTčko, který má na sobě strom. Co, celkem fajn, ne? A uvidíme, co se stane. Oh! OK, takže ono to zasadí a instantně vyroste vám tady strom, takže tohoto by byla celkem zajímavá věc. Když si vezmete, že tohoto byste si prostě udělali v Minecraftu, že byste prostě dali TNTčko a ono by to vám to instantně prostě postavilo strom, vy si ho rovnou můžete prostě vykuchat a máte dřevo. Prostě instantní dřevo a nepotřebujete podělaný bone wheel. Celkem docela dobrá věc si myslím, takže vypadá docela fajn. Pak tady máme sponge TNT, což by mělo být teda jakože, ne že ne, kdyby to tak bylo, tak by to bylo asi nejlepší, co by mohlo být, ale kdyby se tady najednou objevil SpongeBob, tak by to bylo fakt topovka. Schválně, podle mě SpongeBob se neobjeví, ale jsem na to zvědavej. Nestane se nic, tak to je celkem trošičku zvláštní, počkej. Co se stane, když budeme u toho? Reálně se nic neděje. Tak tady ten Sponge TNT třeba trošičku vůbec jako nechápu.
Napište mi do komentářů, co by asi ten sponge TNT mohl dělat. Já to reálně nevím, ale je to fakt zvláštní, teda abych se přiznal. Dobře, máme tady teda ještě další dvě. Máme tady samozřejmě klasický Fire TNT, to si předpokládám, že tady všechno najednou prostě bude hořet. Schválně. To je jasný. Prostě instantní oheň. Takže to tady krásně můžeme nechat. A pak tady máme nukleární TNTčko. A tak trošičku se lidi bojím toho, že když tady dáme někam nukleární TNTčka, takže to bude celkem v hajzlu. Že tady úplně všechno to tady prostě lehne popelem. Hele, dáme to schválně tady k těm budovám. A uvidíme, co se stane. Pojď, vybuchni. Fakt to bude trvat asi jako ještě... Okej. Tak to je hodně velký boom teda, abych se přiznal. To je právě hodně, ale hodně ústě. Ty kráso, udělal to teda takový čtvercový výbuch. Když si všimete, tak máte ve prostřed prostě takový plusko. A je to takový udělaný prostě do čtverce, vidíte takhle ty hrany. Je to udělaný teda fakt do čtverce. A teďko mi teda přijde, že mi tady furt neustále hraje hudba z Minecraftu a docela mě se to teda štve. A teďko nevím, jestli to je... Jo, je to hudba z Minecraftu, já jsem si myslel, že to je hudba z té mapy a je to hudba z Minecraftu. Blbá hudba z Minecraftu, nemám to rád. Wow, ty kráso, ale teda musím říct, že toto nukleární TNTčko. Takže to prostě celkem jako docela, jako hodně to tady jako rozjelo se. Třeba to jako musím říct, že to teda udělalo velkou paseku, teda zatím za mě nukleární TNTčko je jedno z nejlepších, takže to zatím berem. Okej, vezmeme si teda další TNTčka, takže dáme samozřejmě TNT a další TNTčko tady máme teda Ore TNT, Miner TNT, Lucky Blockový TNTčko, Ledový TNTčko, House TNT, Floating TNT a Elektrický TNTčko. Wow, ty fakt máte spoustu druhů, je to fakt super, ty kráso. Okej, hele, Ore TNT, na to jsem teda zvědavý jak sviň. Podle mě si myslím, že tady všude najednou budou oreč... Já si myslím, že tady budou všude orečka, ale tady vůbec nic není. Takže Ore TNTčko prostě udělá prostě čtvercový výbuch a to je všechno. Hele, evidentně jo. Já jsem čekal teda jako, že Ore TNTčko právě tady dá všude jakoby... nějaký ty orečka a pak tady Miner TNTčko nám to všechno zničí. Hele, evidentně ne no, tak schválně, co dělá Miner TNTčko, schválně, co to udělá. Jo. Wow. Okej, tak to bych reálně nečekal. Takovouhle džuznu, to je hodně hustý. Pak už vám stačí, když tady prostě dáte vodu a můžete krásně jít dolů, ale tak tohle je mega hustý. Takže... jako Ore TNTčko vám udělá čtverec, jo, dejme tomu prostě. A v podstatě Miner TNTčko vám udělá takovouhle obří džuznu. Sice menší čtverec, ale obří džuznu dolů jak hovado. Takže to je hodně dobrá věc. Lucky Block TNTčko, na to jsem osobně zvědavý, protože jako já mám rád hrozně Lucky Blocky, tak jsem na to zvědavý jak hovado. Takže Lucky Block TNTčko je, že se vám... vybere prostě asi random TNTčko ze všech těch TNTček, co tady jako máme. Vypadá to asi, že jo? Tam byla jakoby ta pětka, takže počkej, tak dáme teda Lucky Block TNTčko. A třeba tam bude nějaký úplně jiný, hele. O! Wow! To bylo to lítající podle mě, takže fakt je to úplně totálně random TNTčko, že vám to prostě random vybere TNTčko. To je celkem jako hodně dobrá věc, to je taková spíš jakoby... do těch Lucky bloků třeba tohoto zandat. To je docela dobrá věc, protože prostě najednou prostě, tak jaký TNTčko dneska budeme mít a boom, hodíte se tam do nejhorší, třeba to nukleární a jste úplně v řiti. Takže asi tak. Hele, tak tady potom dále máme teda ledový TNTčko, na to jsem osobně zvědavý, jestli vám to tady teda všechno změní v led nebo ne, hele. Jo. Tak vám to změní led jenom prostě takhle ve čtverci a jenom jako změní v led. Nic osobně jako víc, jo, takže to je docela jako trapný, ne, že ne, zkusíme teda ještě takhle tady třeba v rohu, jestli vám to, jo, změní vám to takhle taky takhle. Tak to je docela fajn, ještě by mě teda reálně zajímalo, co se stane, když mu teda uděláte to, že dodáte třeba vedle stromu, jestli vám to i ten strom jakoby prostě celý zledovatí, ne. Tak to je docela jako takový blbý teda, ne, že ne, já jsem čekal, že třeba i ten strom bude najednou kus ledu, to by bylo daleko hezčí. A tak nevadí. OK, pak tady máme House TNT, u čehož já předpokládám, že to bude něco podobného jako ten strom, jo. Prostě, že položíte TNTčko a najednou prostě tady budete mít prostě barák. Hele, uvidíme, co to udělá. Pojď. Yes!
klasický barák prostě z Village vesnice, jo, takový trošičku jiný, ale klasický barák prostě a máte instantně barák, který, ve kterém můžete žít. Takže to je docela dobrý, jo, a jaká je škoda, že jakoby je to furt jde na ten samý barák, to je trošičku teda jako mínus, abych se přiznal. OK, to je ty dvě TNTčka, dáme zase pryč. Floating TNT, to už jsme tady teďko viděli, to je vlastně TNTčko, který prostě instantně takhle vyleze nahoru a vybouchne. Takže to můžete třeba používat u toho, když třeba teda chcete třeba, aby vám nějaký strom se zničil, takže to takhle hodíte a zničí vám to prostě strom nahoře, což je docela celkem jako dobrá věc. Kdo by se chtěl samozřejmě piplat s tím, že musí jít nahoru a až tam to celý jakoby dát to TNTčko, můžete to dát takhle hezky od spoda, vyletí TNTčko nahoru a máte to, což je docela dobrý. OK, pak je tady elektrický TNTčko, což reálně nevím, co si pod tím mám teda představit, jako jak to teda bude fungovat. OK. Takže to je TNTčko, který vám teď dá ještě jenom k tomu, že teda udělá malinkatej výbuch, tak tam vám ještě do toho hodí ty blesky, ale přijde mi to teda jako teda docela blbý TNTčko z toho důvodu, že udělá to fakt malinkatej výbuch, jo, takže je to takový k ničemu a ty blesky vám sice jako jenom šlehnou, ale to je všechno, jo, takže mi to přijde takový k ničemu. Podíváme se na zbylý TNTčka, co nám ještě zbývají, máme tady Creeper TNTčko, máme tady kompresovaný, no, tak to bude velký výbuch, lidi, Arrow TNTčko, 25x TNT, 10x TNT, 5x TNT a 50x TNT, wow! No tak to bude, teď lidi budou fakt velký výbuchy, na to se máte na co hodně těšit. Máte se hodně na co těšit, to jsem chtěl říct, sorry. OK, zkusíme nejdřív Creeper TNTčko, to je opět klasická, že prostě instantně se vám tady objeví milion TNTček, milion Creeperů a bude to úplně v hajzlu, úplně to už totálně vidím, tak schválně, ukaž to. Jak jenom 4, cože, hej, tak to je pěkná trapárna lidi, 4 jenom. Tak to je pěkně trapný, já jsem teda čekal, že tady budete mít prostě strašně moc creeperů, to by bylo daleko lepší, ne, že ne, kdyby se vám tady někdo objevil 50 creeperů, jak je to daleko větší sranda, než jenom 4. To je úplně, co, k ničemu. OK, kompresovaný TNTčko, tak to budou, to je prostě víc TNTček nahromaděných v jednom a bude to podle mě nějaký velký boom. No, hele, schválně, zkusíme to, schválně. Boom, schválně, co se stane. Jo, takhle, tak to není to, co jsem si teda jako takhle myslel. Ono je to udělané tak, že máte v tom nakompresovaný 4 TNTčka, který když to vybouchne, tak se z toho najednou vyhodí ty 4 zapálený a vybouchnou taky. Hele, nejde špatný, ale nic pro mě, jo, protože neudělá to ten jeden výbuch ve prostředku, jo, chápeme se. Pak je tady Arrow TNTčko, který bychom rovnou mohli vyzkoušet tady třeba na creeperech, schválně jak to bude fungovat. OK, tak to bylo celkem silný. Nejen, že vám to tady teda hodí prostě šípy, tak stejně tak jako prostě najdou tady teda jako je ty creepery úplně totálně zabilo. To je docela dobrý, abych se přiznal. A teďko lidi, jdeme na finále. Teďko budeme mít jeden za druhým výbuch, jedny z těch největších výbuchů, co jste kdy mohli asi podle mě vidět. Hele, pětkový TNTčko, což by mělo být 5 TNTček v sobě a vybouchnout instantně hned. Tohleto TNTčko už jsme teda viděli. Vidíte to, že to dělá opravdu velký výbuch. Pak tady máme TNTčko, který má 10 TNTček v sobě. To už bude i větší výbuch. Schválně. Wow. To už začíná být pomalu, ale jistě stejný výbuch jako u té nukleárky. Máme tady další věc. 25 TNTček v sobě, ty kráso. Jdem na to, to bude velký výbuch, pozor. OK, to už je hodně podobný, já si myslím, že možná tohoto je úplně stejný výbuch, jako byl u toho nukleárního, čušte na to. Stejný čtverec. A podle mě velikost úplně stejná taky, takže 25 TNTček dělá vlastně tuto nukleární TNTčko tak či tak, jako na stejno. Ale pozor, teď je tady 50kový TNTčko, jdem na to, to bude velký výbuch jak hovado. Oh, ok, ok, no
Očekával bych teda větší výbuch, ne, že ne. Je to o něco větší než tohleto, mě přijde, to je skoro stejný, ale. Ale čekal bych teda větší TNTčko. Ne, že ne, čekal bych teda větší. Schválně uděláme ještě to, že já tady teda hodím to nukleární a rovnou to porovnáme všechny tyhle ty dvě, nebo teďko i s tím třetím. Jsem celkem zvědavý, jak to jako bude jako, jo, jak to bude vypadat. Takže, máme tady teda 25-kový, 50-kový a nukleární, jo. Jak si teda můžeme všimnout, tak asi teda nukleární je teda to nejlepší, co může být, protože vám to zároveň tady všechno ještě zapálí. A když tam už máte vlnu, tak jste prostě v řiti. A podle mě to teda udělá asi největší boom, jak si můžete teda všimnout. Sice tady máte teda pluskové prostřed, ale tak to vůbec nevadí. No, to jsou vlastně všechny TNTčka, který vlastně tady ten addon vlastně přidává. Vypadá to teda fakt jako hustě, abych se přiznal, a opravdu třeba některý TNTčka bych třeba jako v Minecraftu reálně vzal. Musím říct, že některý TNTčka by byly celkem fajn v Minecraftu. Jako například právě to nukleární TNTčko, nebo i klidně tu 50-kový, není vůbec špatný. Ale třeba House TNT, anebo 3 TNT, ty by byly instantně, ty bych bral. A nebo třeba i toho minera. Jako sorry, to, že se to tam hodíte, ale to vybouchne opět obří dolní šachtu a nemusíte nic kopat. To je fakt dobrá věc, to bych fakt bral. Ale dobrý, toto bude v podstatě toho asi všechno z tohohle videjka. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hoďte like. A my se uvidíme asi někdy příště, když tak u nějakého zase další ukázky v podstatě dalšího addonu. A nebo něco jiného. Tak zatím. Čus.